přehrajeme si takovou běžnou scénku z české rodiny, když na podzim v roce 2016 přišel na trh Kodiak. Já budu máma i táta. Tak jsem objednal ten Kodiak. No nepovídej. A nakolik to vyjde? 1 350 000. Ježiši, proboha. No a k čemu my potřebujeme tak drahý auto? No k čemu, no prostě je to dobrý auták, který umí všechno, co já po něm potřebuju. Je, no ukaž mi tu specifikaci. Co to tady máme? Krista pane, proboha, k čemu my potřebujeme 7místnou verzi, kdy jezdíme pořád sami, to máš dalších 20 litrů navíc.